Pánové, vítám vás u dalšího videa. Tohle video je krátký a na tohle video se už dost lidí těší, respektive dost lidí mi psalo, kdy už to natočím, jestli nějaký info a tak dále a tak dále. Řeči, jak už víte, o Kronabi hodinkách, který jsem před 2 rokama začal testovat, začal používat, začal nosit a stali se mým téměř každodenním doplňkem. Na tyhle hodinky jsem dělal recenzi někde před 2,5 rokama na podzim roku 2017. Tohle byla novinka. Pokud jste to video neviděli, tak se podívejte do popisku, tam je video na celou recenzi, kterou jsem s mým prvotním nadšením dělal. A musím říct, že nerad koukám na svoje staré videa, ale tohle video bylo docela dobrý a musím říct, že moc názorů se na ty hodinky nezměnilo, jako bylo před těma 2 rokama, což je pro tady ty holky moc dobrý. To jediné, v čem jsem se mýlil, nebo respektive nevěřil těm hodinkám, že 2 roky vydrží bez toho, aniž bych musel měnit baterku. To píšou i v návodu, píšou to i u popisku, když se je kupujete, a říkal jsem si, connected watches, připojené hodinky přes Bluetooth celý den, kdy ti měří kroky, ukazují čas, posílají nějaký alert, když někdo volá. Je tam spousta funkcí, které teď nebudu asi popisovat, a když se podíváte na web třeba hodinky.cz, odkud tě mám, tak uvidíte, že těch funkcí je docela dost, a respektive na moje recenční video tam to taky uvidíte, co všechno umějí. Tak ta baterka opravdu vydržela 2 roky. Nekecám, 2 roky a něco. Teď nedávno jsem právě měnil baterku. Hodinky to napíšou včas dopředu, že je potřeba měnit baterku, takže vám nechcípnou z ničeho nic. Píšou tam v té aplikaci, kterou máte v telefonu, že se omezí nějaký provoz, že některé funkce nebudou dostupné, ale hodiny to ukazovat bude, takže vy budete vědět vždycky, kolik je hodin. Akorát to pojede v takovým omezeným režimu, já nevím, doufám, týden, měsíc, máte čas na to tu baterku vyměnit. Já jsem zašel k hodináři a baterku jsem vyměnil. A co mě docela překvapilo, že v těch hodinkách je baterka velká, skoro jako ty hodinky samotné. Opravdu velká baterka, je to nějaký CR3032, stojí 200 korun, když jsem tu hodináře nechal měnit. A je to opravdu kus baterky, protože v klasických hodinkách je baterka, dejme tomu, velká jako tohle, a teď máte opravdu takovouhle mega baterku. Proto to právě drží ty 2 roky. A musím říct, že ty 2 roky mi ty hodinky dělaly neskutečnou radost a rád jsem je používal. Jsou to moje hodinky, které nosím nejradši a nejvíc jsem si na ně zvykl. Původní cena před těma 2 rokama, když to celý startovalo, tak byla kolem 13 000 za tenhle konkrétní model. V té době měli asi 3 nebo 4 modely a mohli jste si vybrat podle vkusu. Já si vybral tenhle Kronabi Sekel a musím říct, že jsem s ní nadmíru spokojený. A i dneska, když se podívám do jejich nabídky, kterou Kronabi rozšířili, razantně rozšířili a i razantně zlevnili, tak bych si vybral stále tyhle hodinky, které jsem si vybral. Teď mají hodinky, které se pohybují od nějakých 8 000 s jednoduchým ciferníkem, nemají chronograf, nemají nic, ale mají ty vychytané funkce, ty různý programovací tlačítka a tak dále, až zase po nějaký ty nejlepší hodinky, které mají 2 chronografy, víc funkcí, víc ručiček, víc connected a stojí taky kolem těch 12 000. K těm hodinkám od Kronabi přibylo dost pásku na výměnu, protože kožený pásky jednou za čas musíte měnit, když prostě odejdou, začnou smrdit a tak dále. Já jsem si k těmhle hodinkám už před nějakou dobou pořídil tenhle neoriginální řemínek, je to Hirsch. A ten originální je furt dobrý, byla to kvalitní kůže, neměl jsem s tím nejmenší problém, bylo to trošku ošoupaný, ale to je od běžného nošení. Ten původní řemínek mám stále schovaný v šupliku a kdybych si nepořídil tenhle Hirsch otvírací na tady tu motýlkovou sponu, tak bych ho nosil ještě doteď. Musím říct, že ty 2 roky by to určitě vydrželo a neměl jsem s nimi jediný problém. Kdybyste ho obnosili, jak říkám, doplnil i řemínky, stojí asi 1500 ten řemínek, kdybyste si ho chtěli koupit. A myslím si, že to cena, která je tak akorát za ten řemínek, je fakt dobrý. Co se mi na těch hodinkách líbí a proč bych po nich sáhnul znova, je to, že jsou fakt dobře zpracovaný, fungujou, ta aplikace, která je propojená s telefonem, se furt vylepšuje. Jsou tam nový updaty, nový funkce, můžete se zapojit do takového Kronabi Labu, kde vlastně jste jakoby testovací beránek a oni vám tam posílají ty nejnovější funkce hodinek. Je to nezamrzlý, takže se na tom furt dělá, furt něco nového, takže na těch hodinkách čas od času se objeví nová funkce, což je fajn, nikdo to má rád, nikdo to nepotřebuje. Já na těch hodinkách používám pár základních funkcí. Rád používám to, že se tam nastavím, když mi někdo volá, tak vím, že mi někdo volá, můžu odmítnout na dálku hovor, můžu ten hovor stlumit, jenom stišit, můžu přepínat režimy telefonu, profily, tichy a tak dále. Když mám telefon pouze v brašně, jsem třeba na jednání nebo něco řeším, takže na tohle jsou ty hodinky úplně výborný. Je to takový ovladač k telefonu. Dále jako si dneska každý hlídá nějaký ten krůček, aby viděl, kolik jich našel za ten den, aby se mohl pochválit, jaký je frajer, tak i tyhle hodinky samozřejmě měřej kroky. A tím, že máte připnutý na ruce, tak vám to změří takřka celý den. A funguje to výborně, vidíte to i na ciferníku, vidíte to i v aplikaci. Nevidím v tom nejmenší problém.
Další funkci, kterou jsem si dost oblíbil, je vyhledání telefonu. Respektive zmáčknete korunku nebo tlačítko, který si naprogramujete, a telefon, pokud je v dosahu Bluetooth, začne zvonit. Takže ho prostě jednoduše najdete. Jediná funkce, kterou jsem nevyužil a byla docela zajímavá, je, když hodinky se dostanou do určité dálky od telefonu, to znamená, buď jste nikdy nenechal hodinky a máte telefon, nebo jste nikdy nenechal telefon a máte hodinky, zavibrujou, případně telefon zapípá a víte, že jste tam něco zapomněl. Chytrá funkce, já nepotřebuju, ale je to tam. Taky se mi moc líbí, když se dostanete někam do zahraničí, máte tyhle hodinky, automaticky vůči telefonu přeštelují se, máte aktuální čas v zahraničí. Nemusíte nic štelovat, nastavovat, to samé hodinky. Nespožďují se nic, protože si to synchronizuje čas prostě s tím Bluetoothem a abyste v pohodě. Takže štelování času vás absolutně nezajímá. Co se týče zpracování, říkám, je to ocel, safírový sklíčko, už jsem s tím párkrát bouchnul o něco. Ocel je trošku poškrábaná, jasný, není to nezničitelný. Safírový sklíčko je netknutý a to je vypouklý, takže hodně čouhá. Jediný problém s těma hodinkama nastává, když mám košili, která má dost úzkou manžetu, nemám ji upravenou. Oni jsou docela široký, takže když mám úzkou manžetu, musím si brát jiný slimový hodinky. Proto když si nechávám dělat košily, tak ta levá manžeta je vždycky o něco širší, aby se tam tyhle krásky prostě vešly. A už to nebudu asi protahovat, protože to, co jsem vám chtěl říct, to jsem vám řekl. Co o těch hodinkách nevíte, to si přečtete buď na webu nebo v recenzi. A ode mě víte, že ty hodinky opravdu vydržej, stojí za to a za mě velká spokojenost. Takže to je všechno. Mějte se a u dalšího videa zase naschle.